Mě golí koleno po té hodině. Já jsem šel několik takových pochodů do Kompostely. Líbí se mi ta myšlenka mírových pochodů, když to na první pohled vypadá zbytečný. A v tom až tak nevidím jako nějaký politický pochod, ale mírový pochod. Bydlím tady poblíž. Takže dlouhodobu sleduju situaci v Sýrii, tak jsem měl pocit takový bezmoci, že člověk aspoň něco symbolicky udělá, když se zapojí do toho pochodu na den, na dva. Dneska jdu jeden den, pak bych se ještě rád připojil v Praze a zvažuji, že bych zlákal ještě někoho třeba přiletět na týden na Balkán a se zapojit ještě. Uvidím, jestli mě doma pustěj. Kdybych byl o 20 let mladší, tak bych se třeba vydal na další dobu, že? Tak někdy to tak dělá, že člověk třeba po střední škole na rok někam jede jako dobrovolník, tak může vyrazit třeba na 6 měsíců.